Určitě znáte všichni tu situaci, když si chcete venku něco zapsat, například máte mokré ruce, prší, nebo jste si namočili svůj blok a vlastně ten papír se pod tím trhá a vy nejste vůbec schopni nic tam napsat. Tohle situaci jsme schopni moc dobře řešit, a to pomocí z těch zápisníků. Jedná se o společnost Modstone, tohle je kanál Top Army Shopu, já vás tady vítám a jdeme se na to podívat. Když jsem poprvé slyšel o téhle technologii, zdálo se mi to trošičku nepravděpodobný, přitažený za vlasy, nicméně jsem to kompletně celý zkoušel a opravdu to funguje. Určitě si ukážeme v pokročilejším stádiu tohoto videa, jak to vlastně celý funguje, jak se na to zhruba píše, čím vším na to můžete psát, protože nejenom propiska je zde možnost, můžete psát například i nábojem, ale to vám ještě ukážu. Samozřejmě si to namučíme, aby jsme viděli, jak to přesně funguje, nicméně nejdříve bych chtěl říct něco o těch zápisnících jako takových. Jak jsem říkal, zodpovědná za to je společnost Modstone, je to finská společnost, kterou založil vlastně bývalý člen speciální finské skupiny FDF, když byl venku na cvičení, potřeboval si dělat nějaký zápisky, tak vlastně zjistil, že mu to vůbec nepíše a že všechno vlastně, co ten den si chtěl zapsat, je zničený. Proto začal pátrat a dali dohromady technologii, která se jmenuje kamenný papír, tedy i od toho je vlastně odvozený název té společnosti, proto Modstone. Celkem se ty bloky dělají v 5 velikostech, máme klasickou A4, A5, zápisník typu NATO, pak takovýhle malinký, což to je A6 a ještě úplně miniaturní blok. Jak je vidět, celkem máme k dispozici 3 barvy. Jedna je kojot, druhá klasická černá, třetí je taková zelená, není to oliv, je to takový trošičku křiklavější zelená. Ty velikosti přesně odpovídají tomu určení. Zatímco ty menší bloky, tady ty 2 menší velikosti, jsou spíše na to, abyste je měli v batohu nebo v nějakém EDC bagu, který nosíte, tak samozřejmě potom ty větší velikosti už jsou spíš například pro tvoření zápisků během nějakého cvičení, kdy máte k dispozici vlastně velký blok a máte čas si to do toho psát. Samozřejmě tahle A4 se vleze do hodně batohů a nebude tam činit vůbec žádný potíže. Opravdu se mi líbí to zpracování, ty vrchní desky jsou vlastně tvrdý, jsou z plastu, následuje kostičkovaný papír, vlastně všechny bloky mají kostičky, žádný z nich nemá řádky, je to udělané tak, aby to bylo úplně univerzální a už takový samotný ten feeling z toho papíru je úplně jiný. Vlastně je to směs 2 látek, ze který jedna je termoplast. Nicméně trošku jsem se bál toho, že to nebude úplně zdravý pro naše životní prostředí. Když jsem si trošičku pročítal potom ty údaje o této technologii, tak jsem zjistil, že na 1 tunu vyrobeného tohohle papíru se zachrání 20 stromů, což je opravdu super a především taky jsou to Finové a zkrátka tyhle ty severské země hodně šlapou do toho životního prostředí, protože si té svojí přírody zkrátka váží. Pojďme se nyní přesunout ke stolu a zkusit si napsat něco na ten papír, abyste viděli, jak to zhruba funguje. Podíváme se vlastně, jak se ten papír trhá, protože tam je krásně vidět, že to není klasický papír, ale že tam vlastně něco trošku přidaného. Pojďme na to. Tak, takže jsem si vybral jeden zápisník a půjdeme zkusit, jak se na něj vlastně píše. Ještě když to máme takhle v ruce, můžeme se podívat, jak jsem říkal, pěkný, tvrdý, plastový desky vepředu i vzadu. Máme zde čtverečkovaný papír. Nejdřív zkusíme klasickou tužku. Píše se na to opravdu hezky, ten papír má takový pěkný odpor, je hladký, zároveň trošičku drsnej, takže opravdu ten feeling při tom psaní je velice zajímavý. Co se mi líbí je, že lze i gumovat, což na takových papírech občas je problém, v tomhle případě bez problému vygumujete. To samý propiskou. Krásně to píše, je vidět, že opravdu to mají dobře vymyšlený, zároveň to nemaže až tak moc, jak byste čekali. Samozřejmě záleží, jaký máte inkoust uvnitř té propisky. V tom případě je to takový ten pomalej. Když máte rychlosknoucí, tak to všechno funguje ještě trošku líp. Zkusme si, jak jsem říkal, psát i tím nábojem 762. Doufám, že to bude dobře vidět. Nebo potom 50, je to víceméně jedno, čím budete psát, ale teď tady to je opravdu už krásně vidět, jak to zanechává tu stopu.
Poslední věc, jak jsem sliboval, můžete psát, i když to je namočený, takže si dáme na spodní část trošku vody. V tuhle chvíli už by papír dávno se vlnil a nebylo by možné na něj cokoliv napsat. My si vezmeme tužku, s tužkou úplně bez problému, náboj, tím to šlo trošku líp, také jak je vidět, bez problému, propiska, také bez problému. Opravdu to funguje všechno moc hezky a je vidět, že moc Stone si dal záležet, aby to fungovalo přesně tak. Ještě poslední věc, sliboval jsem, že vám ukážu, jakým způsobem se to vlastně odtrhává, takže se koukejte tady nahoru k té kroužkové vazbě. Budu tahat za papír a uvidíte, jak se to celý napíná. Klasický papír by už dávno prasknul a tady je vidět, že ten termoplast pracuje, takže opravdu velice dobře se to zapruží a pak se to všechno utrhne najednou. Že je jasně vidět, že ta příměs je tady opravdu znatelná. Tak jo, pojďme se vrátit zpátky. Pěkně jsme si podrobili ten papír testu, viděli jsme, že se na to krásně píše, i když je to mokrý, viděli jsme, že se na to dá psát tím nábojem, všechno jsme si zkusili a ukázali. Pokud vás tenhle produkt zajímá, odkaz na něj vám dám dolů do popisku tohohle z toho videa. Za mě to je úplně ideální varianta do nějakého vašeho outdoorového batohu nebo náčiní, který sebou nosíte, protože se nemusíte bát, že by jakýkoliv deštíček nebo jakákoliv vlhkost vám vlastně znemožnili to tvoření těch zápisků nebo těch poznámek. Takže za mě opravdu velice dobrá možnost, jakým způsobem vlastně můžete vyřešit tyhle nesnáze. Já vám děkuji za pozornost, to byly úplně všechny informace, které jsem vám vlastně o těch zápisníkách chtěl říct. Podívejte se k nám na stránky, máme tam toho samozřejmě spoustu, nezapomeňte nás lajknout, sdílet a především odebírat tady dole. Klikněte i na zvoneček, aby vám přišlo upozornění, když sem dáme další video. Děláme zhruba 1 až 2 videa denně, takže mi věřte, že je na co se těšit. Já se s váma prozatím loučím, mějte se krásně, já vám děkuji za pozornost a u dalšího videa se budu těšit. Ahoj!